že vidíte mě, počkejte. Doufám, že mě vidíte. A toto je naše další video. No, druhý díl. A dneska jsem se rozhodl, že natočím pro mé kámošky. Tady máme nějaké nové koření mleté a rozmarín mletý. No fuj, to smrdí. A je právě za minutu 9 hodin, tak se budu snažit co nejrychleji natočit. Tady máme čaj. Jsem zrovna v novém pokoju, nemám ani postavení. Na to vidíte, fuj. A je to nechutný. Mně se to lepí na patro. Toto neskoušejte, je to fakt nechutný. Ne, a to nové. Fuj. A jinak toto video teď dělám pro své nejlepší kámošky z fotbalu. Třeba řeknu pár jmen: Eda, Markéta, Matez, Žaky a hlavně pro Lindu, jo. Tak toto byl náš druhý díl. Dneska jsem ho natáčela já sama. Před 2 dnama jsme natočili další a ten nám jde dát na YouTube. Tak doufám, že se vám toto bude líbit. Zase do komentu pište jako to minulého, dávejte lajky, když vám to nebude líbit, dislajky. Takže zdar.